Děkuji. Dobrý den. Můj příspěvek nebude zdaleka tak osobní, jako byly příspěvky předřečníků, to je potřeba asi předeslat. Já bych ho tu terminologii pozvánky nebo tady poutávky asi zařadil do té kategorie nových impulzů. My jsme se začali zabývat v roce loňském myšlenkou, jakým způsobem akcentovat v rámci jednoho svého projektu volnočasovou zónu, já bych se to nebál nazvat volnočasovou zónou celoměstského významu. Říkali jsme si, že asi vhodným akcentem je jakási forma veřejné budovy. Začali jsme se zabývat nad, co se týče tedy vnitřní náplně, nad možností vzniku například Galerie české fotografie nebo možná odvážně i Muzea české fotografie, která by si to bezesporu zasloužila jedním z možných impulzů, protože ta lokalita to svým významem, myslím si, umožňuje, tak je třeba i vznik tady již zmiňovaného koncertního sálu, který by si Praha asi také zasloužila. Na tom projektu, což je projekt Rohanského ostrova, tak na tom projektu spolupracuje i paní architektka Jiřičná jako jedna z autorů první etapy toho projektu. Takže postupem času jsme se začali zahrávat i s poměrně odvážnou myšlenkou, jestli tou formou, jakým způsobem teda tu veřejnou budovu v lokalitě stvárnit, tak jestli tou vhodnou formou nemůže být právě jakási modifikace návrhu pana architekta Kaplického. Pan architekt Kaplický bohužel v tomhle smyslu nám už tu myšlenku, ať už ve smyslu, že je dobrá a nosná, anebo naopak komentovat nemůže. Nicméně my jsme skutečně udělali jakousi ověřovací studii, která, jestli můžu poprosit pustit ty další obrázky. Tady ještě vidíte tu myšlenku vlastně veřejné budovy v prostoru a pak ty další obrázky, obrázek ještě o jeden následující, tak na jakousi volnou tvorbu. Pak už uvidíte umístění té půdorysné, té známé půdorysné stopy. Máme za to, že přestože je to určitě myšlenka odvážná, tak je třeba si připustit, že knihovna velmi pravděpodobně touto formou realizovaná nebude. Je samozřejmě odvážné dát tomu projektu novou funkci a dokonce ho umístit třeba i na jiném místě. Nicméně může to být cesta, jak přispět k realizaci té myšlenky a my si myslíme, že takhle výjimečná architektura je skutečně architektura, která má anebo může mít zase celoměstský význam, může přelákat celou řadu turistů a může přelákat i vlastně širší veřejnost. Myslíme si, že tohle by bylo jako důstojné místo. Samozřejmě ten projekt v té své původní pozici, tak ten se díval nebo slížel na město či na hrad z vrchu. Tady se na hrad díváme ze spoda, ale možná jako jakási forma kontroly toho hradu, to má v sobě určitou míru symboliky. Takže já samozřejmě nevím, tohle je příběh s otevřeným koncem, nedokážu předjímat, že celá řada aspektů technických, ekonomických, autorských, časových, takže nedokážu předjímat další vývoj, ale je to nějaká myšlenka, snad pro tohle publikum třeba i nějaká naděje, že by ten projekt byť na jiném místě a modifikované, lehce modifikované podobě nakonec v té realizaci v průběhu času dospět mohl. Nebo já minimálně věřím tomu, že by to bylo pro to město přínosem, respektive, že by pro to město bylo ochuzením, kdyby v nějaké podobě nevzniklo. Děkuji.